Povím pohádku a naučíte se ji brzy. Když už ji znáte, když vás mrzí, říkejte si ji pozpátku. Hraje se ve vsi, na louce a taky v lese, hlavně v lese. Pohádka mu jmenuje se O perníkové chaloupce. Byl táta s mámou, chudí byli a chudé lidi Pán Bůh živí. 2 děti se jim narodily a rostly jako v lese dříví. Mařenka byla černovlasá, Jeník měl hlavu celou zlatou. Veselá vám to byla chasa a všude pořád jenom s tátou. Maminka doma vařívala, dělala z vody pravé hody a tátu s dětmi posílala na dříví nebo na jahody. Předvčírem, včera jako dnes, živil je Bůh a černý les. Táta se pustil do pařízků a děti k borůvkám si sedly. Mařenka čbánek, Jeník misku, co nasbírali, zase snědli. Jahod až bolelo je břicho a čím šli dál, tím byli sladší a čím šli dál, tím větší ticho. Jen sem tam zlatý hlásek ptačí. Takové ticho, až se báli, i stulili se do krulíčka, šeptali o zakletém králi, až spánek zalepil jim víčka. Jen z dálky dům do šera, tátova pilná sekera. Smrkový les je plný skřítků, hemží se mechem jako stíny, mění se v pařez, bílou kytku, v úžovky nebo v kapradiny. Nikdo je živé neuvidí, jak slyší kroky, utíkají, asi se bojí nebo stydí.
A tak se dětem jenom zdají. Mařenka spala, Jímk spinkal a měli z křídků plné hlavy. Daleko ve vsi zvonek cinkal a už byl večer tmavý. Vykřikla Sojka, houkl síc, děti však nevzbudilo nic.